přijel na tribunu, na to, na stříhačku a ne na diváky, no, jsme pozdravili. No. Thank you.
Thank you.
Zavírám jeden, teď zavírej! Jo! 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 J
Thank you.
Fajně, vole. Má záda. Yeah.
dopředu vždycky. Thank you.
akorát. Karu. Furt po zemi, faul! To je tě zapískej! Zara, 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 zara
Thank you.
Na špici. Ránu! 25 metrů. Zamává to s ním. Ten vidí, má dvě třetiny brány ze stěny. Do souboje, jdeš od balónu, víc od balónu. Ahoj, Štěpán, ještě. Jedem, jedem, už to dávej křížem. Ale jdem zpátky. Na desítku to dej, na desítku! No, dobře, dobře šel, dobrá hlavička! Stop it off.
Se soupeřem tabulkově vyrovnaným herně soupeř si myslím hratelnej z našeho pohledu určitě. Bohužel se dneska ukázalo všechny nedostatky, všechny neduhy tohohle toho manšaftu. Když tomu připočtu ještě slabý zaujetí některých jedinců, tak prostě výsledek takový, jaký je. A jsem zklamaný. Dneska jsem zklamaný hodně, protože jsme to, doslova jsme to odevzdali, ale pokud si neuvědomíme, že základní věc v každém zápase je nasazení a bojovnost, jako mají ty soupeři proti nám, tak prostě vyhrávat nebudeme a získávat body taky nebudeme. Bez ohledu na to, že prostě některý lidi k tomu přistupují, nebudu se bářit špatně, tréninkový morálce. Úplně katastrofálně. Jedna věc, druhá věc je prostě jenom taková ta chuť se obětovat pro mančaft.
A pak vlastně z toho to vyplývá, z toho hodnocení. Dneska mě to připadá, v podstatě jsme neměli jsme co nabídnout, jednak jsme neměli kam na lavičku aspoň něco vyměnit, něco zásadního, nebo se pokusit to něco vyměnit, prostě protočit 11 lidí něčím nějakým střídáním. Vychází to úplně smysl, šaháme do toho a výsledek vlastně se nedostaví, jenom prostě jsou věci z nouzecnost. Celý zápas, když se snaží 3-4 lidi, tak je to strašně málo. A na bojujícího soupeře snad ještě míň. Takže je vidět, že tady nebyl Moja, který dá se říct, že přišel před rokem pouze stěžer. Když budu teda mluvit k Mojovi, tak to je jeden z mála lidí, který to pochopil. Který pochopil to, že prostě, i když se nedaří, a ukazoval to v posledních zápasech, že když se nedaří, tak anebo nemám třeba zrovna to fotbalové rozpoložení, a tak to prostě umrnu silou, bojovností, nasazením, fyzičkou, což je jeho devíza obrovská. A je to vlastně klub, který tady je s náma rok. A kam se posunul? A kam se dokázal posunout. Jo. A to je jeden, nebojím se říct, třeba z 20 lidí, kteří sem za poslední 2-3 roky přišli a neudělali vlastně pro sebe skoro nic. Takže svezli se s kolektivem, ale nebo si to udělali jako přestupní stanici a odešli jinam. No, ale takových lidí, jako je zrovna můj Mír, teda moc lidí tady s náma nechodí. Tak dá se říct, že to je jako neklasický Čech, který se nespokojí s málem a je cílevědomý a pracuje na sobě a za rok to je jasně to vidět. Rozhodně, tak ono to je i v tom týmu vidět, jo, tak když mu jako, že vlastně z těch, já nevím, 5-6 lidí, kteří pravidelně chodí trénovat, jo, což který, je smutné, který tomu dávají, tak jsou rozdíloví hráči a pokud se jim nedaří, tak nemáme ani výsledky. No a ty ostatní, kteří se jenom vezou, tak bohužel prostě na to nemají. Tyhle v tom momentálním rozpoložení prostě takový člověk na to ani nemůže mít. Ale říkám, ale pokud se nedaří a dá se to zlomit nějakou silou, nějakým nasazením, tak to ještě jde, ale pokud k tomu chybějí hlavy, který prostě mouchy snesí asi mě, jestli se stane, jestli prohraju nebo vyhraju, nebo prostě je mě to úplně jedno, tak s takovýma lidma se prostě to nedá vyhrávat. Vymýšlet nedá. A je to o každém souboj. A musíme se s tím smířit, že to takhle je. Možná je to rozvádím moc po zápase, pracují emoce, nebudu se stydět za to, že jsem strašně zklamaný. Čekal jsem ten závěr, poslední kolo, čekal jsem, že to bude úplně o něčem jiným. Ne o tom, že vyhrajeme za každou cenu, nebo prostě musíme vyhrát, protože v tyhle ty soutěži, a platilo to i v loňském roce, že každý bod si ten tým musí zasloužit, kdy jakýmkoliv soupeři, a úplně jedno si hraju s posledním. Přesně tak, to vlastně plně. Tohle prostě s každým se dá hrát a vyhrát. Ano. Že to musí všechno sednout od první do poslední minuty, ale my bohužel někteří nevypustit žádný souboj. Někteří to pořád ještě nechápem. A to už asi nepochopím. A bojím se, že jsou ve věku, kdy to prostě těžko budou zkousávat a chápat. Standardní Češi. To je všechno, jsem vzal. Blážo, se nám poslední utkání, můžeš i půlku sezóny. Celý utkání tak jako popsalo tu půlku sezóny, kterou jsme teď odehráli, protože byly tam spousta neproměněných šancí, individuální chyby ve obraně, prostě takový schrnutí té sezóny, celý to bylo. Myslím si, že úplně sezóna nebyla špatná, ale čekali jsme to lepší. 19 bodů je sice do zimy celkem dobrý, ale těch 25 si myslím, že na ně jsme mohli dosáhnout. Těch 25 bodů. Tak druhá půlka musí je lepší, přes zimu potrénujeme. Tak to jsou jenom keci, tak já se na to těším, že to teda bude lepší. No. Já taky doufám, že to bude lepší. Je to smutno. No. Ať se daří. Čau. Já děkuji. Čau.